A tak já vás teda vítám, můžeme začít. A začneme de facto přesně tam, kde kde byl konec minulé hodiny, to znamená Gaussovský svazek. A jenom vlastně bude to takový poslední dovětek k tomu Gaussovskému svazku. Tohle to už asi jako máme všichni nějak zažité a jenom jestli já jsem tady minule ukazoval, jak vypadá disperze toho Gaussovského svazku, myšleno tím, že my jsme vlastně z ty předchozí hodiny, my jsme se starali o tu takzvanou prostorovou disperzi. Jo, to znamená, že třeba ten Gaussovský svazek se nějak roztahuje, když se, když se dostaneme dál od té apertury. Jo, a to, tohleto takzvanou prostorovou disperzi jsme se zabývali. Ale pak jsme na konci ještě se chtěli podívat, jak vypadá teda možná časová disperze toho gausovského svazku. Protože ta je samozřejmě v dnešní době taky velice, velice důležitá, protože ty lasery se v dnešní době velmi často používají v pulzním režimu. Jo, to znamená, je tam třeba i jeden nějaký puls, který, který má u kterého vlastně už nemá smysl mluvit o výkonu toho gausovského svazku. Vlastně tam nás zajímá jenom nějaká energie v džaulech, třeba kterou ten, ten puls přenese. No a e, zajímavá určitě otázka je, e, jak vlastně ten gausovský svazek upraví ten náš puls. Protože my, kde, kde my můžeme zvolit ten puls? No tak ten puls je schovaný v té, v té veličině A. jo, Ta je jistě může být závislá na... Omega, to znamená, může to být frekvenční spektrum nějakého zvláštního časového pulzu. Má to samozřejmě veliká omezení. Nemůžeme si tam představit například, že gausovský svazek bude vyzařovat gausovský puls v čase. To prosím nejde, protože ten má stejnosměrnou složku a ta se vyzářit nedá. Jo. Takže určitě to takhle jednoduché nebude. Už ten samotný puls bude samozřejmě třeba nějakým výřezem nějaké sinusovky, jo, něco takového. Prostě ta dutina třeba může budit nějaké de facto de, téměř monochromatické záření a my si z něj vyřízneme třeba jenom dvě periody nebo něco, něco takového nějakým velice rychlým, takovou velice rychlou závěrkou, jako by samozřejmě řečeno velice obrazně. A nebo prostě každopádně se musíme zbavit stejnosměrné složky a taky, taky aby jsme byli jako úplně, úplně jako správně s tou teorií, tak jsem, tak jsem říkal, že vlastně ta, ty frekvence, nebo k, já jsem, já jsem, vám tady psal takovou relaci, na které na jejich základě byl odvozen ten, ten gausovský svazek a ta relace vypadala nějak takhle. Plus KY na druhou, to znamená ty příčné, ty příčná vlnová čísla, že musí být o mnoho menší než je to vlnové číslo celkové, jo? to znamená ten vek velikost toho vektoru, to znamená, ta zetová složka kz musí být malinkatá. No a nezapomínejte, že samozřejmě, kdybychom to vzali ve vaku, jo, tak já bych vlastně mohl tohle napsat, když bych tady měl jako vakuum, tak tohle tu relaci bych mohl napsat takhle. Takhle bych ji mohl napsat. Jo, je menší než jedna. No, a tady vidíte, že oni taky ty omegy nemůžou být úplně malé. Prostě, když chcete nějaký rozumně rozpírující se svazek, tak to vám dá nějaká nějaké hodnoty. K a to znamená, že ty omegy samozřejmě taky musí být vybrány. E, jako jako vysoké omegy. No, e, co to ještě, co, kam to ještě vede? No, tak my jsme vlastně do, do posud, jsme, nebo v minulé hodně už jsme to nakousli, ale. Dneska bych chtěl ještě ukázat ten dovětek. My jsme se bavili třeba o tom, že u laseru existuje něco jako Rayleighova vzdálenost, jo? jestli si na to vzpomínáte, na ten parametr. To je ten parametr, kdy už se ten svazek začne rozšiřovat. Ale pozor, Rayleighova vzdálenost, ta je přímo uměrná ve, tady, tady tomu k, to znamená ve vaku omega c 0. A to znamená, pokud ten, půl, ten laser budeme používat v pulzním režimu, no tak ono, co to je Rayleighova vzdálenost, je dost vlastně na vodě. Jo, protože pro jaké omega z toho pulzu určím tu Rayleighovou vzdálenost? To je spojité spektrum omek, takže já bych vlastně asi, já pak budu mít složitější věc, já vlastně řeknu, ten můj puls, jo, bude třeba takhle, já tady nakreslím jenom to A jako omega, bez té, bez té šipky jako vektoru, prostě bude to nějaká, nějaká složka toho vektoru A, no tak řekněme, že bude mít prostě nějaké, já nevím, takovéhle spektrum. No, takhle tady pojede omega. Teďka kreslím jenom ty kladné omegy, samozřejmě na záporných omegách a asi, asi by se slušilo, abych napsal třeba absolutní hodnotu, protože A může být obecně komplexní číslo. No a my si vlastně asi třeba budeme muset říct, no tak dobře, co nás, co nás asi zajímá, tak to, to, ZR je evidentně přímo uměrné K, to znamená ZR je přímo uměrné omeze. To znamená, my asi budeme muset říct, no tak Dobře, tyhle frekvence vidí relativně krátké Rayleighovy vzdálenosti. Tyhle ty vidí docela daleké Rayleighovy vzdálenosti. A z pohledu toho laseru, aby jsme řekli, už jsme za Rayleighovou vzdáleností toho laseru, no tak nás asi zajímají ty nejdelší. Takže my si budeme muset říct, no tak třeba tady já nevím, to, to je už na otázka uživatele, co se mu líbí, tak si tady vezmeme nějaký, nějakou nějakou takou úroveň, která už nám přijde, že je dostatečně zatlumená v tom spektru. A řekneme, toto je nějaká, řekněme, omega max toho našeho signálu. A té třeba odpovídá nějaká Z Rayleighova toho omega max. Jo? To znamená ta největší možná Rayleighova vzdálenost. A řekneme, vlastně cokoliv, jakákoliv vzdálenost před tím, tam se budou dít jako velice rostodivné věci. A teprv, teprv jako pokud řekneme, jsme za railovou vzdáleností, tak tím myslíme za touto maximální. No, protože ty, ty, předchozí, zkrátka je to spojité spektrum nějakých frekvencí. No, já, vám to, já, vám to tady, já jsem si tady na to připravil takovou kračoučkou zase ukázku numerickou, abyste viděli, jak tohle to pak funguje v praxi. Takže bez dlouhého otálení jsem tady ukážu, de facto jsem jenom naimplementoval tenhle vztah, nic víc, a naimplementoval jsem ho pomocí zpětné Fourierovy transformace, pomocí FFT algoritmu, takže tady máme jedinou proměnou omega a tady to nám bude určovat ten puls a pak tady to samozřejmě všechno vezmu v potáz a udělám tu zpětnou Fourierovou transformaci. Aby jsme to měli jednodušší tak budu řešit, jak to vypadá na ose svazku. Jo, protože to je stejně e, místo, které nás toho svazku většinou nejvíc zajímá, ta osa svazku, takže se mi to samozřejmě hrozně zjednoduší. Tahle exponenciela vypadne, protože xy je rovno 0, tahle exponenciela vypadne, takže vlastně ten fázový člen mi tady zbyde jenom ten arcus tangens, ale pozor, to Zr je samozřejmě funkcí omega. takže jako analytická Fourierová transformace je poměrně jako divoká. A pak mi tady zbyde samozřejmě ten posuv. No a důležité je taky toto, toto, toto závisí samozřejmě na omega, a tady to spektrum, no to je ten puls, jo, který, kterým to budím. Jak, jak vy, co je ten puls vlastně, co je ta moje definice? No, to je gausovský svazek na ose, to znamená v x, y rovno 0, a taky v z se rovná 0 protože v Z se rovná 0, tohle je jedničkové, tohle to není nějak posunuté a v, VZ se rovná V0. Jo? Takže v počátku té apertury já si nadefinuji nějaký puls. A tak, jak to mám tady uděláno, já vám to hned tady, tady, tady ukážu, abyste viděli ten, ten vlastní kód. Jak si to, tohle, tohle ne, si každý z vás může udělat doma, není to nic složitého. To znamená, co já tady mám, tak nejdřív si nadefinuji nějaké parametry té, té Fourierovy transformace, to znamená krok v čase, krok ve frekvenci, počet frekvenčních kroků a takovéhle, ty, takovéhle ty, takové ty, ty parametry základní. No, Pak tady vlastně mám ten vstupní signál. Tak to je to, co bude vstupovat, vystupovat vlastně z toho počátku té apertury. Když byste se na to tady trošku zadívali, tak je tady nějaké je omega to vypadá jako časová derivace, jo, když jsem ve spektru. A pak tady mám, podívejte se, nějakou gausovskou křivku. Jo, tohle je E na, na, na minus kvadrát. Jo, a pak tady nějaké parametry, nějaké čísílka. Takže co já dělám? Jak jsem říkal, laser nemůžete budit gaussovským pulzem, tak co já dělám? Já to budím derivací gaussova pulzu, protože ten má nulovou střední hodnotu. Jo? Takže ten můj vstupní signál, to znamená řekněme A podél nějaké osy, nevím úplně přesně jaké, takhle třeba v čase. Když tady dám čas, tak vypadá zhruba takhle. Jo, nějak takhle. Jo, prostě derivace derivace gaussova pulzu. Jo, derivace, derivace nějak, jako když bych to když bych to tady takhle si protáhl. Derivace nějaké takovéhle křivky. No. A ta, ta je dobrá, protože ta minimálně, alespoň se, ne, ne, se nesnažím říct, že vysílám stejnosměrný signál pomocí laserového svazku, což prostě není možné. <těk> tak, takže takovýmhle, takovýmhle pulzem to budu budit. Já už jsem si ho tady analyticky převedl do spektra. Nemusel bych to dělat, kdybyste mi dali nějaký časový puls divný, který jste třeba naměřili tak já bych ještě tady předtím provedl Fourierovou transformaci toho vašeho pulzu do spektra. To znamená, toto bych taky mohl získat numericky. A co pak, co pak vlastně dělám? Tady, vám, tady to můžu samozřejmě vám vykreslit, tak já to takhle pustím jenom po částech, aby jsme, aby jsme tady něco, něco viděli. Tak tohle je jenom nějaká inicializace. Tak tady máme vstupní signál, který nám tam takhle vstupuje. Ono Tady vám tam pustím ty obrázky, které se mi vždycky zjeví na, na špatné obrazovce. Takhle, e, tak tady jsem, tady jsem to udělal špatně, takhle. Tak. Takhle. Takže, tohle je ten puls v čase jo? a tohle je jeho spektrum je to nějak normalizováno, všude, všude tam mám nějaký, nějaký, nějaký základní, základní, část T0, ten, ten můžeme ignorovat. Je to prostě jakási normalizace, to T0 a omega 0 si můžeme zvolit nějak, aby jsme tam zkrátka neměli na těch osách jednotky. No, takže tímhle vlastně tohle bude ta spektrální odezva, kterou budu budit ten Gaussovský svazek. Tady bychom si asi mohli říct, že pro technické účely není nic proti ničemu, abych třeba zvolil jednu desetinu, že bude ta úroveň, kde už mě ten signál nebude příliš zajímat. Jo? Takže tady bych třeba řekl, někde kolem, těch, někde kolem toho omega lomeno omega 0,2, už vlastně končíme spektrum a tam asi budu moct třeba nadefinovat tady tu maximální Rayleighovskou vzdálenost. No a jak potom, jak potom udělám tu odezvu, toho laseru na, tento, na, toto buzení, tak to je uděláno tady dál. A co já vlastně jenom udělám, podívejte se, já si tady nadefinuju odezvu toho gausovského svazku. Co to, co to, je? To je jenom tohleto okolí. Tady ten člen, tady ten člen a tady ten člen. Jo? To je jako by ta, řekněme, impulzová odezva toho laserového svazku. A já to budím tímto vstupním signálem. Takže podívejte se, nedělám nic závratného, tady mám ten amplitudový člen a tady jsem si takhle dal ten, ten člen e, fázový. Prosím, ten, ten arcus já mám schovaný tady v tom členu, protože podívejte se, já ten amplitudový člen mám komplexní. Jo, takže já jsem si ten arkus tangens takhle nerozbalil do té exponenci, ale nechal jsem ho tam prostě jako v té komplexní podobě. No a pak ne, neudělám nic jiného, Výsledné spektrum je vstupní signál, krát gausovský svazek a udělám zpětnou Fourierovou transformaci. Nic víc. Jo, není to nic složitého. Tady si takhle zavolám tady vlastní funkci na zpětnou Fourierovou transformaci a tady ji vykreslím. No, takže nic, nic mimořádného. Já to takhle pustím, abyste viděli, jak to dopadne. Takhle to zvětším. Tak, a když, když, když budeme mít štěstí, tak tohle to je eh, já to teď jak, jak teďka jak to vykresluju. Eh, teď samozřejmě tohle to bude animace, která má dva parametry: Z a T. A teď buď, buď, buď si tady na tu, na tu osu rozbalím Z, ale budu koukat na různá T, a naopak řeknu: "Ne, jsem ve fixním Z." a nechám si proběhnout všechna té. Tak to je ten případ. Já jsem v nějakém fixním Z a ta Z se budou postupně měnit. A já vám budu vykreslovat vždycky celou časovou osu. Jo? Takže to, co tady vždycky vidíte, to, to, co byste měli vidět, že když se postupně Z posouvá, no, tak samozřejmě je tam furt větší a větší spoždění toho, toho signálu, protože se šíří samozřejmě konečnou rychlostí. Tak, takže tohle to je Z se rovná nula. prostě koukám přímo v apertuře laseru, no a je tam to, co jsem prostě chtěl. Tohle to vysílá. No a teď se začneme posouvat podél té osy Z, potom po té ose toho svazku, jo, to znamená, tady mám takhle ten laser, takhle se mi začne rozšiřovat. Tak a teď jsem tady, takhle je moje osa Z, teď jsem tady. A teď se postupně začnu takhle posouvat tímto směrem. Tak a doufám, že... Jo, tak... To znamená, to modré tam budu nechávat pořád. Jo? To je ten vstupní signál, který tam vždycky vstupoval. Ten tam nechám jenom, aby jsme měli referenci. A to červené, to už jsem se posunul o nějaký krok v Tak vidíte, že co, už se ten půl začíná trošku deformovat. Tady se mu začíná dělat taková, jako, taková náběžná, nebo spíš jako sestupná hrana. Už začíná se trošku deformovat. A co my čekáme? Tak, nejdřív čekáme, že tady v té oblasti ten puls vlastně nebude moc deformován. On, tady, tady ten gausovský svazek v té, v, té, v té, oblasti, kde je de facto rovnoběžný, tak ten puls ani v čase příliš nedeformuje. Samozřejmě to spektrum, které tam posílám, je velice široké, protože je to skutečně jakoby puls velmi krátký a to znamená, některé ty spektrální složky už začínají vidět i vlastně tady tu, tady tu oblast. Jo? Protože samozřejmě oni mají vysoké K, oni mají vysoké omegy, takže pro ně, pro ně jakoby, zkrátka j, různé složky toho spektra interagují prostě po každé jinak s tím gausovským s tím Gaussovským, s tou řekněme gausovskou přenosovou nebo s tou přenosovou funkcí, jo? s tou impulzovou odezvou. Takže ten puls se začne takhle postupně deformovat. A takhle, když to tedy budu, podívejte se, deformuje se furt víc a víc, samozřejmě klesá v amplitudě, to víme, protože zhruba je to jako 1 lomeno Z potom, když už překročíme Rayleighovou vzdálenost, jo? takže samozřejmě klesá v amplitudě. No a podívejte se, jak krásně, teď už, jsem, teď už bych mohl říct, že absolutní většina spektra už překročila Rayleighovou vzdálenost. Proč? Protože já vlastně vidím derivaci toho vstupního pulzu. A to víme, že když jsme hodně daleko za Rayleighovou vzdáleností, tak de facto to, ten, ten gausovský svazek dělá časovou derivaci. To jsme si tady ukazovali, já to jenom takhle rychle, rychle předsvaknu. To jsme si tady ukazovali, podívejte, to je přesně tenhle ten člen. Když Z je mnohem větší než Zr, ale pozor, Zr závisí na omeze, takže když Z je větší než to Zr max, tak platí, že ten arcus tangens půjde k pi půl. No a to mám E na J půl, to je J. A tady to omega lomeno omega Z, když se na to podíváme, ale to jsme si tady, to jsme si tady vysvětlovali, to omega lomeno omega z, podívejte se, to, bude, to tady mi právě vyhodí tu, tu omegu. Jo? Takže, takže to, je, to, je, přesně to, že mi tam potom vyleze tady, když jsem hodně daleko, tak mi nám vyleze časová derivace vlastně. No a to je, to je něco, co vidíme na tom, na tom obrázku. Ta se nám tady vlastně krásně začíná formovat a tady už už ta derivace je furt čistší a čistší. Samozřejmě ten puls je furt menší a menší, protože se vzdaluje od té apertury. Jo, takže to je jasné. Ale podívejte se, tady ta derivace už začíná být i symetrická jo, téměř. Takže asi si umíme představit, že tohle to už je jako velice dobrá aproximace derivace tamhle toho pulzu, kde samozřejmě jsme to celé smrskli v amplitudě. No a teďka vlastně, když bych pokračoval dál, tak už se s tím pulzem nebude dít nic jiného, než že bude klesat v amplitudě. Protože on už prošel jakoby tím filtrem toho gausovského svazku, myšleno tím, tý, tou jeho frekvenční odezvou. S tou už se kamarádí, prostě stala se z něj časová derivace a ta už tomu gausovskému svazku vyhovuje. Jo, a ta se bude šířit až do nekonečná a jenom bude klesat v amplitudě. Už se s ní nic tvarového dít nebude. Takže, takže, nakonec, v těch, řekněme, v těch reálních, u těch reálných laserových systémů, kdy vy téměř vždycky pracujete za Rayleighovou vzdáleností, tak vlastně ještě očekávejte, že když to budíte nějakým pulzem, tak nakonec ale na tom, při tom, na tom dopadovém terčíku očekávejte derivaci toho, toho vašeho pulzu. Jo? Takže de facto, pokud byste se moc snažili tam vecpat takovýhle puls, to nejde, jo, tak nakonec toho dostanete prostě takovýhle nějaký více, puls s více, více maximy. Dobře, takže to je, to je zhruba jak... A ona je to otázka té implementace, jo, abyste viděli, že na tom není nic magického, prostě numericky naimplementovat všechno. Takže určitě tohle možná doporučuji, abyste si zkusili prostě doma. Je to velice jednoduché cvičení na pár řádek v nějakém skriptu, které umí udělat takovouhle, takovouhle hezkou věc. Dobře, takže tím bychom mohli úplně, úplně uzavřít Gaussovský svazek. Už jsme si tady s ním hráli možná až přes příliš. A začneme novou látku. A tady, tady, bych chtěl možná ve dvou jenom hodinách krátce pohovořit o materiálové disperzi. Že my jsme se teď vlastně zabývali systémy, kde ta disperze probíhala i ve vaku. Jo, a byla vlastně dána tím, že se třeba rozšiřuje svazek nebo nějak deformuje ten prostorový vlnový balík. A tady já bych vám chtěl ukázat, že k té disperzi neodmyslitelně patří i materiálová disperze, která vám může ten puls zdeformovat i v případě třeba dokonalé roviné vlny. Jo, takže představte si, že máte naprosto dokonalou rovinou vlnu. Co ta dělá? Ta veme váš puls ve vaku a jenom ho takhle posouvá rychlostí C0. Nic víc s ním nedělá, žádná deformace. No... Ovšem, pokud, takové, pokud ta roviná vlna bude procházet prostředím, které obsahuje nějaký, nějaký, nějaký materiálové konstanty, a ty jsou frekvenčně závislé, tak ten váš půl samozřejmě se taky bude deformovat. A je to například případ toho, že tady my jsme měli nějaké jako svazky, které se šířily ve vaku a nějak se rozšiřovaly a deformovaly se. Ale tak si vemte třeba, že máte Přenosové vedení, nějaký UTP kabel, kterým posíláte prostě data. Dneska jsou to samozřejmě poměrně slušné rychlosti, takže ty pulzy musí být velice krátké, to znamená, to jejich spektrum je velice široké. No ale ten, ten koaxiální kabel je samozřejmě z, z, z nějakého dialektrika. Takže pokud byste to dialektriku měli hodně takzvaně disperzní, to znamená, že jeho vlastnosti závisí na omeze, no tak taky se může stát, že ty pulzy zkreslíte tak, že už je nikdy nepřijmete. Takže o tom bych si o tom bych si tady chtěl popovídat, abyste věděli, že vlastně ta disperze má mnoho podob. A ten úplný ten úplný základ, vlastně už jsme si tady trošičku naznačovali na začátku, když jsme si uváděli ty Maxwellovy rovnice, tak jak je budeme používat. Takže když mluvím o materiálové disperzi, tak se vlastně tak mě zajímá první teda. Časo, vlastně je to časová disperze, jo? nebo když to budete hledat v angličtině, tak je to temporal dispersion. Jo? Je spatial dispersion, to je to, co jsme si říkali, to je ta prostorová disperze, anebo temporal dispersion, to je jako disperze v čase. Jo? To znamená nějaké spoždění, nebo ten půl se nějak deformuje. No, Takže tady vlastně to už jsme si trošku jako naznačovali, to, že ve frekvenci, ve frekvenci v tom spektru třeba epsilon je významnou nějakou funkcí frekvence, tak v čase se mi projeví jako takováhle časová konvoluce mezi například, že D je časová konvoluce mezi nějakou odezvou epsilon a, a elektrickým polem. Jo, takhle je to trošku obecnější. Nez, ještě je tady jedna velice. Velice jako ještě, ještě druhá věc by vás mohla napadnout, kterou tady probírat nebudeme, ale můžete se na ní podívat někam do knížek. Ta takzvaná spatial dispersion ještě může mít trošku jiný charakter a to je, že byste si ještě mohli představit, že, že to D není spojeno s Epsilon v tom samém místě. Jo? To znamená, že ještě by tam probíhala nějaká prostorová konvoluce. Tak to jsou relativně komplikované systémy a to jenom naznačuji, že taková věc je taky možná a nebudeme se tady jí zabývat. No ale tak pojďme se vrátit sem. Na, pro nás tedy epsilon je to, prosím, nekonečné prostředí, takže tam žádné r u toho epsilon není. A má to nějaké jenom základní požadavky, které bychom asi tak všichni čekali. Samozřejmě jsou to systémy kauzální, jo? takže ta, ta funkce epsilon jako funkce t. Je nulová pro tau menší než nula, prostě je to kauzální systém, jo? nemůže koukat do budoucnosti. Prostě ví jenom to, co se stalo v minulosti. No a další takový běžný, běžný požadavek, i když si ukážeme, že občas je dobré ho, ho porušit, je, je nějaká stabilita, to znamená, že asi bychom byli neradi, kdyby třeba ta funkce epsilon. Vypadala, vypadala, takhle. Jo, tak to jsme asi neradi. Protože to by asi byl systém, který vlastně je nějak, asi nějakým způsobem aktivní a nestabilní. Jo, to znamená, prostě já jsem do něj malinko strčil a vlastně ta odezva vyroste na všechny meze. Jo, to znamená, takový systém samozřejmě taky musel mít nějaký vlastní zdroj a, a takovéhle, takovéhle, věci. Tak to tady nebudeme používat. My se, nás, nám se budou líbit prostě takovéhle nějaké odezvy. Jo, Takhle, takhle, bude vypadat odezva nějakého běžného stabilního, stabilního, materiálu. Dobře, takže to je jenom na takový úplně kratoučký úvod. A já bych tady ukázal pár těch případů té materiálové disperze, které jsou ty nejběžnější a setkáte se s nima všude. A především jsou to, jsou to takové obecné mustry, jak může vypadat materiálová disperze, na které napasujete odezvu z kterého materiálu. Tak ten první, o kterém si můžeme něco povědět, je tzv. Lorenzův disperzní model. Je to velice staré a přežilo, je, je tak úspěšný, že přežil až prostě do dnešní doby a, a bude žít s námi dál. O co jde? Ten úplně naivní představa z doby Lorence byla, že máte prostě kuličky, které jsou k sobě nějak vázané, to jsou ty molekuly nebo atomy. A to, co vy vlastně uděláte, je, že vyřešíte Newtonovu pohybovou rovnici. To znamená, na co my se vlastně ptáme, když hledáme odezvu nějakého materiálu. Tak my se primárně ptáme na to, jak P... Řekněme takhle jako R a Omega, tak že tohle je nějaká zvláštní funkce. Já to tady ještě takhle napíšu, radši takhle do hranaté závorky. Tohle je nějaká zvláštní funkce elektrické intenzity. Něco takového. A my se ptáme na ten vztah mezi nimi. Jak vypadá polarizace, když ten materiál vybudím nějakým elektrickým polem? No tak určitě se teď, tady budeme zabývat jenom lineárními materiály a to bude celkem jednoduché. Takže vlastně nás zajímá takovýhle vztah a tady ani nemusím psát to R, protože budu v nějakém nekonečném prostředí, takže P omega je nějaké ep, epsilon 0, elektrická susceptibilita třeba, ta už je funkcí omega a tady mám E jako funkce omega. Tak to je takový ten takový, takový nejzákladnější, nejzákladnější předpoklad. No a já se ptám, jak vypadá tahle funkce. Jak to můžu udělat? No tak já to můžu udělat tak, že představte si, že mám nějakou kolekci třeba těch atomů. A já se zeptám, tak já tuhle tu kolekci atomů vybudím elektrickým polem a vlastně ptám se, jak vypadá elektrická polarizace. Tak co je to elektrická polarizace? To je v té lorencovské jakoby, době jenom hustota dipólového momentu. Že jo, na těch molekulkách se vytvoří nějaké dipólové momenty a já řeknu, dipólový moment na jednotku objemu je přesně tahle ta veličina. A ten dipólový moment můžu spočítat mikroskopicky. Jo, na základě toho, že jsem, to, že jsem to vybudil nějakou funkcí E. No, teď Tenhle ten model nemusíme studovat úplně detailně, protože on taky není úplně správně, protože samozřejmě za Lorence jako úplně kvantová mechanika ještě nefrčela. Takže ten model jako úplně newtonovský není, není správně. Naštěstí ono je to, je, to, tak, že v tom, v tom atomárním světě panují obrovská elektrická pole, která drží ty atomy a molekuly pohromadě. A naše, na, naše běžná pole i ta poměrně veliká, vlastně jsou jenom nepatrné pošťouchnutí do těch, do těch mikroskopických elektrických polí. Takže de facto, i když použijeme obrovská pole, tak vlastně můžeme říct, že jsou to nějaké harmonické oscilátory, které tak nějak jenom drobně pošťuchujeme v tom obrovském atomárním pozadí těch, těch elektrických polí, které tu hromotu drží pohromadě. To znamená, že my bychom mohli říct, tamhle se podívejte na tu horní rovnici, ta vám, asi leco, ta vám asi určitě něco připomene, je to prostě rovnice de facto harmonického oscilátoru, který má nějaké tlumení. Jo, to znamená, ty harmonické oscilace, to je ta druhá derivace, to tlumení, to je ten, ten, ten člen s tou první derivací gamma. Řekněme, kdybyste to vzali čistě mechanicky, tak, tak ten, ten člen s tou první derivací to je nějaké tření. Jo, jako že třeba si to, to, ano takové představy byly, že samozřejmě třeba ty molekuly nějak jako rotují a cítí nějaké tření o to o, to, o, to, o to své okolí. Jo, samozřejmě to, ono to takhle vlastně je. Akorát já jsem teďka použil pojmy, které jsou vlastně neudržitelné. Tam žádné samozřejmě takovéhle tření není. Jsou tam nějaké molekulární interakce, které dneska už samozřejmě umíme spočítat kvantově mechanicky. Nakonec ovšem to velice dobře popisuje tenhle ten, tenhle ten model jakoby toho harmonického oscilátoru, protože i v té kvantové mechanice je to jenom droboučké pošťouchnutí toho systému tím naším polem. Tak, kdybyste to chtěli jako newtonovsky, tak to není asi úplně těžké si to představit. Vy, si, vy, může, vy byste mohli říct něco takového, že máte tam rozložené, ty, že, ty, že ty náboje nebo ty dipóly jsou tam nějak rozložené tak, že mají nějaké třeba pozice, pozicové vektory, které jsou funkcí času. To, je, to, jsou, poz, to jsou poziční vektory, řekněme, nějakých částí toho systému, které, jsou, které, které vás zajímají, nějaké té granuity. No a my bychom pak třeba mohli říct, no tohle, když opatřím nějakým nábojem, já tady nebudu radši psát E, ale prostě opatřím to nějakým nábojem Q, tak to je kulička, která nějak takhle se třeba pohybuje. No a to znamená, že podívejte se, ale tohle to, už je dobré, to už, to už, to, už, asi všichni vidíme, že míří k nějakému dipolovému momentu. Jo? Takže já bych de facto pak už jenom vzal spousta těch kuliček, udělal nějaký prostorový průměr, a vlastně ten průměr tohoto momentu už by byla tahle veličina. Jo? A jak, jak, jak reaguje tohle? No, pomocí třeba, kdybych to vzal v té Lorentzovské éře, pomocí Newtonových rovnic. Jo? M krát druhá derivace e, R se rovná silám, minus samozřejmě nějaké tření a, a tak dále. Prostě standardní Newtonovská mechanika. A do, dojdete k tamhle, k té rovnici, kde ty parametry. Budou například, když byste to vzali skutečně mechanisticky, tak to gamma bude od, bude, bude tření, omega 0, to je rezonanční frekvence toho systému, a to napravo je nějaká je, jakoby vazební konstanta, jak moc je svázán to pole s tím, že vychylujete ty, ty trajektorie těch. těch těch částic. No, já doporučuji, abyste tento mechanický model úplně nepoužívali, protože prostě není správně. Na druhou stranu, ten fenomenologický model je zcela správně a použitelný v obrovských mírách toho E. Jo, pro, pro, pro i pro obrovské amplitudy tato rovnice je velmi dobře splněna. Zkrátka, protože ty atomární pole jsou, jsou pro nás naprosto nedosažitelná, jsou ohromná pole, která panují v tom atomárním světě. Takže toto spíš berte nějak fenomenologicky, prostě je to rovnice harmonického oscilátoru, kde jsou nějaké parametry. Jo, je tam parametr gamma, omega 0 a omega P, a to jsou tři parametry, které třeba získáte z experimentu. Prostě s něco s tím materiálem uděláte, ocejchujete si tyto tři parametry a pak už ten materiál znáte na spousta frekvencích. Jo, protože velmi dobře splňuje tuto relaci. No, říkal jsem na spousta frekvencích. Tak jak to vlastně celé uděláme. Tak my, ovšem, to, co tady vidíte, tak to je diferenciální rovnice, která říká, jak vypadá p, když buzení je E. Tak dobře, to je, jist, to je pohled z té časové oblasti. No, my bychom spíš ovšem chtěli znát třeba tuhle funkci. Jak to uděláme? No tak to je jednoduché, tak pra, ta, tu rovnici vlastně vyřešíme. To co, to, co tady vlastně říkám, my potřebujeme řešení té diferenciální rovnice a nepotřebujeme to řešení v čase. Potřebujeme to řešení ve frekvenci naopak. No a ve frekvenci je to strašně jednoduché. Jo? Protože já prostě použiju Fourierovou transformaci, takže co udělám, použiju Fourierovou transformaci a tady bude minus omega na druhou p, plus je omega gamma p plus omega 0 na druhou p se rovná epsilon 0 omega p na druhou e jo? No a to a to řešení můžu přímo napsat jo to znamená p se rovná epsilon 0 omega p na druhou lomeno a tady bude omega 0 na druhou minus, omega na druhou plus je omega gamma a mám hotovo. Jo, krát e. A tu rovnici jsem vyřešil ve spektru, jo, v omeze. No a to je celé, co potřebuji. A podívejte se, jak je, to, jak je to napsáno. Já to tady píšu do schématicky, samozřejmě tady mají být všude vektory a, a tak dále. To jenom, abyste jako ty nějak viděli, tadyhle samozřejmě jsou to nějaké vektory takhle. No, ale schematicky to funguje. No a podívejte, jak máme tady to zadefinováno. To znamená tohle když odeberu to epsilon 0, to je susceptibilita. Jo, nic víc. Tohle ta funkce. Ta funkce, té funkci se říká skutečně Lorenzovská odezva. Je to rezonanční odezva. Kde je tady ta rezonance? Tady. Podívejte, tohle to je proměna, tady to je nějaký ten rezonanční kmitočet. takže když se omega přiblíží k omega 0, tak čekáme nějaký pík jo, v té odezvě. Protože ten jmenovatel klesá a jediné, co ten jmenovatel zadrží, proto aby nám utekl do nekonečna, tak je tenhle člen. Co je tenhle člen? To jsou ztráty. Jo? Samozřejmě ty ztráty nemůžou vyletět do nekonečna a vždycky nám to udrží na nějaké mezi, ale čím ty ztráty budou menší, tím ostřejší bude ten rezonanční pík. Jo? Takže <kým> pak to, ta, ta, odezva pak má takový standardní, standardní charakter, vypadá, když bychom vzali tu reálnou část, tak to, tak to třeba vypadá nějak, nějak jako takhle. Takhle, jo? Takhle vypadá. Teďka tady vlastně už se dostáváme k takové zajímavé věci. No, eh, Podívejte se, já jsem to nakreslil tady dokonce pod osu. Jo, to je takové jako zajímavé, že jo? To, jsme, to jsme nebyli na to úplně zvyklí, že by, že by třeba susceptibilita byla záporná. No, může se to stát. Nemůže být záporná, prosím, všude. Jo, to, to nejde. Může být záporná někde ve, ve frekvenčním spektru. <kým> a musí splňovat rostodivné vlastnosti. Ještě další. Kdyby jsme nakreslili tohleto, prosím, co jsem nakreslil, to je reálná část. Jo? protože tohle je samozřejmě komplexní funkce. Kdyby jsme si nakreslili tu imaginární, tak bude vypadat nějak takhle. Jo, tohle bude imaginární část. Jo, to znamená, tohleto jsou ztráty, ty vyběhnou někde kolem té rezonance, to se často stává, že ztráty jsou největší v rezonanci, a naopak ty ztráty jako klesnou. Tady jsem to nenakreslil úplně správně, ona tady ta křivka se, když bych to byl nakresleno takhle, tak ta křivka se přimkne. Tady samozřejmě ty ztráty jsou nulové, ona se přimkne k té ose velmi brzo. Jo, <těk> taky, tady, taky, tady, podívejte se, tady, tady, ještě takhle bych to mohl, řekněme, dát taky k nule. No to je jedno, prostě jsou zhruba tenhle ten tvar. A když bych dělal menší a menší gamma, tak se, to celé bude kompre, tak se to celé bude jako smrsk, smrskávat tady kolem té frekvence omega 0, tady je takhle omega. A bude to růst. Jo, to znamená ty píky budou ostřejší a vyšší, když budou mít menší a menší ztráty v tom systému. Dobře, tohle je susceptibilita. Samozřejmě, pokud nás zajímá permitivita, tak jak vypadá permitivita, no tak relativní permitivita je jedna plus susceptibilita. Jo, takže to nic, nic, nového. Takže tady máte potom napsanou tu permitivitu už jako absolutně, a kdybych to viděl tím epsilon 0, tak máme relativní. To znamená 1 plus ta Lore, to lorencovské jádro je tedy standardní permitivita nějakého lorencovského materiálu. A tyhle rezonance potkáte zcela běžně u dielektrik třeba v optické oblasti. Jo, když budete provazovat nějaká dielektrika v optice, tak velmi často potkáte tyhle odezvy. Málo kdy by se vám stalo, že teda potkáte tu zápornou odezvu. Jo? Protože většinou to bývá tak, že ta jednička tamhle, ona tam nemusí být nutně jednička. Ono to může být ještě, ještě tak, že ta ten materiál má ještě nějakou takovou statickou permitivitu, jo, protože tenhle ten má statickou permitivitu e, malinkou. Jo, ten, má, ten má statickou permitivitu daným nějakou, nějakým číslem a když byste tam tu jedničku změnili na nějaké epsilon r, ještě jako statické, tak to tak může být. A pak, co by se stalo? Jenom to celé úrovňově posunete výš. Jo, to znamená, my se vlastně bavíme, kde je tenhle ten bod, jo, ten nemusí být jako třeba jedna. Jo. To, co, to, co je celkem, to, co, je celkem, jasné, že eh, ono jak, jak, to tady, jak to tady vypadá, když bychom dali omega rovno nulé, tak vlastně říkáme, ta statická permittivita je tady epsilon, nějaké epsilon r omega se rovná nula, je vlastně jedna plus omega p ku omega nula na druhou, něco takového. Jo? Ale pokud to vezmeme čistě fenomenologicky, tak si ji můžeme nastavit vlastně, jak chceme, tuhle tu statickou a tak, aby odpovídala našemu experimentu. To znamená, my prostě máme nějaké tři volt. berte to jako model se třemi parametry a ty si nějak prostě nafitujeme na to, aby nám to fungovalo. Dobře, takže to je ta permitivita, ale co jsem chtěl říct, tyhle ty, ty odezvy velmi často potkáte, takže když budete vidět epsilon, třeba reálnou část epsilon jako funkce omega, tak ono to spíš bude vypadat tak, že jsou tam tyhle zákmity, ale nikdy se nedostanou, nikdy se nedostanou pod nulu. Jo? Je to třeba, třeba to vypadá takhle. Jo? Protože se ne, nejsou tak silné, že by překmitly až před, pod, tu, pod tu nulu. No, takže, ale tohle to potkáte naprosto běžně. Tak když, byste, když by vám toto nestačilo, a běžně vám to stačit nebude, na to, abyste v nějakém extrémně širokém pásmu popsali frekvenční ořezvu materiálu, tak se potom dělá tady ten trik dole, že si řeknete, no tak těch parametrů má málo, tak jich udělám víc, tak vždycky ty trojice parametrů omega 0, omega P a gamma jenom opatříte indexem a uděláte sumu. Jo, takže máte prostě jak už teďka jakýsi interpolační model, který mimo, mimochodem teda funguje už. tímto popíšete už opravdu lecos. Jo? A strašně důležité je, proč to takhle děláme. Vy jste mi mohli říct, no dobře, a tak já mám, já mám tedy nějakou frekvenční odezvu, tak proč si to neprohložím nějakým třeba splajnem nebo něčím takovým. No obrovská výhoda, že já taky znám analytickou zpětnou furerovou transformaci téhle funkce. No, takže já velice dobře umím formovat ty časové odezvy. Jak vypadá třeba časová odezva téhle funkce? <coughs> Nebudu tady ukazovat všechny ty, všechny ty konstanty, ale měli bychom teda všichni asi zvládnout analytickou zpětnou fuderu transformaci téhle funkce. A asi si vzpomínáte z hodin matematiky, že to bude nějaká tlumená goniometrická funkce. Jo? Kde to tlumení, to znamená, když bychom vzali třeba to chi, e jako funkce času, tak to bude vypadat třeba třeba nějak takhle. Jo, nějak takhle. Ten, tahle, tahle ta frekven, když, když to bude málo ztrátový systém, tak ta frekvence těch oscilací bude přibližně omega 0. A to tlumení, tohle ta exponenciela, to bude něco jako E na minus to gamma T. Něco takového. Jo? To tlumení to jsou ty ztráty. Plus nějaký koeficient. Ještě tady myslím je, když je to napsáno takhle, tak je tady myslím takhle. Čtyřma nebo dvěma. Nespomínám si přesně ty konstanty. Ale to není potřeba, to bychom si, když tak matematicky, asi bychom to všichni tu inverzi zvládli. Tak takže takhle vypadá ten Lorencovský materiál. A já jenom řeknu, že když ten, když ten materiál je složitější, no tak to udám jako sumu těchhle těch odezev s nějakými rozli, rozličnými vždycky těmi triplety těch parametrů. Omega 0, omega P a gamma. <těk> tak pojďme se, pojďme se podívat, jak, jak by třeba náš signál reagoval na takovéhle prostředí. No, to už může být složitější. Takže představte si, že vy stavíte nějaký optický, optický spoj v optickém vlákně a to optické vlákno má nějakou takovouhle Lorenzovskou disperzi. Tak vy do toho optického vlákna pustíte nějaký puls, teď samozřejmě ty komunikace chcete mít rychlé, takže ty pulzy jsou kraťoučké se strašně širokým spektrem. No a co vy potřebujete? No tak v místě detektoru potřebujete dostat puls, který očekáváte, protože jinak ten detektor ho vyhodnotí úplně špatně. Tak pojďme se podívat, co, by se, co, se, co se třeba bude dít. Ten eh, skript, který, který vám teďka ukážu, je vlastně téměř identický tomu, jak jsem počítal tu disperzi v tom gausovském svazku. Vlastně jediné, co se změnilo, je ta odezva toho systému. Teď to není Gaussovský svazek, ale nějaký materiál. <těk> <Pardon>. <těk> Takže já se tady jenom předsvaknu takhle. A podívejte se, tady mám nějaký Lorenzovský model, všechno to mám nějak znormalizováno, prosím. Jo? Nezajímají mě nějaké absolutní jednotky, to, že to je někde v terahercech nebo prostě v gigahercech, to prostě neřeším, prostě je to nějaký parametrický model. Zase si připravím tu Fourierovu transformaci. A teď ta moje odezva, ta vypadá takhle, podívejte. Jo? Doufám, že tu funkci nějak jako rozpoznáváte, jo? tady... Prostě to je ta Lorencovská odezva. Jo? Omega, na, omega 0 na druhou minus, omega na druhou minus, ta, ta gamma, gamma omega. Takže to je ta Lorencovská odezva. Čili tady ten parametr, ten mi určuje ty ztráty. A ty ztráty je, je, dobré posuzovat třeba s tou rezonanční frekvencí. Toto bude relativně málo ztrátový materiál, protože jsem ta, ta Eh, tahle ta, tahle ten parametr, někdy mu můžeme říkat třeba srážková frekvence jo, nebo nějaký ten, ten parametr toho, toho tření, tak je o moc menší než ta omega 0. Takže to nebude úplně moc ztrátový systém. Takže ta rezonance bude relativně ostrá. Tak já, já to tady takhle zkusím se pustit. Tak a zkusím vám tady dát takhle pár obrázků na tu druhou obrazovku. Tak, nejprve, jak vypadá spektrum té e, funkce, te, tady, to, tady, to, je ta susceptibilita. Jo? Jak vypadá její spektrum? No tak, podívejte se, to je to, co jsem kreslil, to je ta, ta modrá je reálná část toho, té funkce, Jo, samozřejmě tady to jsou ty záporné zrcadlové kmitočty, kde, to, kde to samozřejmě má jenom, to je, to je všechno dané už těmi kladnými. A Tady ten červený, to jsou, ty, to jsou ty ztráty. To znamená, je to velice uzoučké a relativně hluboké, nebo ty píky jsou, jsou, jsou prostě už velké. Tak, takže ten systém bude, bude velmi rezonanční kolem, kolem čeho, jakéhokoliv spektra, které, které se přiblíží k té vlastní rezonanci. Jo? Takže tam bude probíhat určitě. Takže, takže co bychom teďka čekali? Pokud bychom vzali signál, a vysílali ho tímto systémem. A ten signál by absolutní většinu svých frekvenčních složek měl mezi 0 a třeba 0,5, tak prakticky žádné disperzi nedojde. Jo? Protože to spektrum vůbec nevidí to rezonanční chování toho materiálu. Pokud ovšem ten puls zkrátíme v čase, spektrum rozšíříme, no tak část toho spektra nám taky může klidně spadnout do té rezonance a tam je asi zřejmé, že, že tam ta deformace bude značná u toho pulzu. Takže pojďme si to trošku prostudovat. Ještě tady, ještě tady, pár takových jako věcí technických. Takže když jenom, když jenom vemu tuto funkci a zavolám zpětnou Fourierovou transformaci, tak to vypadá takhle. To je přesně to, co jsem vám ukazoval. Jo? To znamená, tohle je ta impulzová odezva toho materiálu v čase, nějaká tlumená sinusovka. Jo? Nic víc. Samozřejmě podívejte se, nulová před časem nula, protože je to kauzální systém. On no, nemůže vědět o budoucnosti. Tak, tady ještě poslední parametr, než, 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 si můžu dovolit tu zpětnou Fourierovou transformaci. Proč tady ukazuju takhle zvláštní věc odmocnina z epsilon? No, je to celkem jednoduché. Já říkám vlastně, že kde dochází k té mé disperzi? V tomhle členu, Jo? Tady to je ten můj jediný člen, který ovlivňuje disperzi. Toto je obyčejná roviná vlna, která prochází tímhle materiálem. Nic víc. Není to žádný gausovský svazek. Jo? Takže já to možná pak ještě ukážu na tom gausovském svazku, ale každopádně tohle to je ten člen jediný, který mě zajímá. Jak vypadá to K v takhle jednoduchém materiálu? Tak víme, že asi, že K tady v tom mém jednoduchém materiálu bude k0 ve vaku, to znamená omega ku c0, krát odmocnina z epsilon r. Jo? Pokud bych spočítal k, že jo, máme k na druhou je minus je omega mi sigma plus je omega epsilon. Jo? Sigmu nemám, mi je mi nula. Všechny potenciální ztráty mám vlastně v tom epsilon. Jo? Nemám je v té sigmě. Takže když formuju to k, abych spočítal tuhle exponenciálu, tak zase mě tady čekají ty nepříjemné věci. Asi bych měl dodržet, že k je beta minus je alfa, kde tohle je kladné. Jo, tak takhle bych to měl nějak sformulovat. To znamená, tady podívejte se, že to krásně dodržuju. Imaginární část té odmocniny z epsilon, to je ta červená křivka a ta je striktně záporná. Jo, to je přesně takhle, jsem to dodržel, abych dodržel tu naší konvenci, že toto je vlna, která se šíří pod LZ. Tak a, a, ta, a ta, reálná část té odmocniny je prostě nějaká, tam mi vyjde, už, to už se nedá nic dělat. Prostě jak zafixuju polaritu té imaginární části, tak reálná část ta už není volná. Ta už prostě nějak vyjde. Dobře, takže tohle jsou ty naše vstupní parametry. No a pak neudělám skutečně zase nic, nic, nového, nic nového pod sluncem. Já si tady zvolím nějaký puls. Tentokrát si dovolím, aby jsme to měli jednoduché, že skutečně to budím gausovským pulzem. Jo, prostě řekněme, roviná vlna umí v principu nést ty stejnosměrné složky, takže se nebudeme tím moc zabývat a budeme to tedy budit pulzem, který vypadá nějak takhle v čase. No, takhle tady běží čas, a tím budeme budit ten materiál. A ta delta T, kterou tady vidíte, to je nějaká ta střední šířka té gausovky. Takže pro malá delta T to samozřejmě bude velice tenký puls s obrovským, nebo velice krátký puls s obrovsky širokým spektrem. Jo, a teďka, já si to podívejte, to T0, to je ten pro mě důležitý parametr, to je dvě pí ku tohle omega 0. Jo, takže já říkám, jak je ten puls krátký oproti vlastně té rezonanční časové periodě toho, toho systému. Jo, to znamená, je celkem zřejmé, že puls, který má šířku T0 třetin, no tak jeho spektrum jistě přesahuje tu rezonanci. Jo, protože tedy je velice kratoučký. No a pojďme se podívat, jak to, jak to tedy dopadne. Já tady možná, takhle no, ono to asi bude jednodušší. Zkusme tady takhle si dát manuálně tu pauzu. Tak, zase to takhle překlopíme. Tak, stejná situace jako před chvílí. Teď vidíte zase z se rovná nula, koukám přímo do toho, kde budím ten puls. No a teď budu postupně zvyšovat hodnoty Z a zase tady vidíte tu celou časovou osu. No, takže tady podívejte, oni ty časové kroky jsou velké, ale nejdřív ta hlavní špička toho pulzu je ještě podobná tomu, co jsem vlastně vysílal. No ale začíná se mi tam formovat ten rezonanční ocásek za tím pulzem, který je prostě způsoben tím, že ten puls interaguje s touhle odezvou. Všimněte si další věci: ten puls se samozřejmě tlumí, protože jsem ve ztrátovém prostředí. Jo, jak postupuji podél z, tak tahle exponenciála má taky reálnou část a ta klesá. Jo? Takže puls se tlumí a ztrácí se tentokrát v teple. Ne, že by se rozpínal do nějaké třeba kulové vlny, ale prostě se ztrácí reálně v teple. No a takhle. A teďka už vidíte důležitou věc. Teďka už. Téměř nedochází k žádné tvarové disperzi toho pulzu, už by mu jenom klesala ta amplituda. To je něco, jako když jsme došli hodně daleko od té Rayliovi vzdálenosti a stala se to z toho derivace. Tak ten puls si našel vlastně takový tvar, aby byl nějak jako. aby se, aby se to líbilo té, té odezvě toho, toho systému. Jo, on si našel takový velice specifický tvar, který už se tam šíří správně. Jo? Nebo ten, ten, tenhle, ten, tenhle tvar toho pulzu nějak vlastní tomu systému, ten se mu líbí. A tenhle puls už se prostě měnit nebude až na to, že bude postupovat, že se bude, že bude postupovat samozřejmě podél toho nějakou rychlostí. A potom a samozřejmě se zmenšovat v amplitudě. Podívejte se ovšem, že ta disperze je poměrně značná. Jo. Kdyb, teď, si, teď si vezměte, že vy po nějaké vzdálenosti z tam dáte detektor, no tak to byste asi uh, ho museli nějak nastavit rozumně, aby třeba nezačal, nezačal už vidět ty, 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 ten, ten záchvěv florencovský. Protože vlastně, je, jestli, když se na to podíváme okojevně, no tak ten puls, to je, vy asi chcete až, až že tohle je ten puls, ne ty první, první záchvěvy. Jo, takže to určitě nechcete. Takže, nebo takhle, ono je to tady otočené, jo, ale jak, ono to, jak ono to tady, aby jsme se v tom, aby jsme v tom se jako nezmátli. Já. to tady budu muset asi kousek odmazat. Takže jenom strávíme chvilku tady mazáním, ale tohle je teďka dost ještě podstatná informace. Aby jsme se Nestratili v té kauzalitě, co je dřív a co je později tady na tom pulzu. Tak, to, co vy tady vidíte, je, že pro nějaké konkrétní Z vy třeba potkáte takovýhle puls. To nakreslil správně a tady se to takhle začne nějak houpat. No, to znamená, že Tohle to bude ta náběžná hrana, kterou vy tam začnete vidět. Vy sedíte v nějakém konkrétním Z a postupně začíná plynout čas. Takže třeba vaše detekce sepne já nevím, někde tady jo, a řekne, teď přišla náběžná hrana. No, a musíte to taky nastavit tak, aby když tyhle ty, tyhle ty zázněje jsou veliké a tady jsou, tak aby vám to třeba neseplo zase na té druhé náběžné hraně. Jo, protože to je úplně falešný signál, ten tam rozhodně to není, to je ten samý puls. Jo, to by byla chyba v tom vašem přenosu. Takže to, tohle je tedy problém té disperze. A je tady ještě jedna zajímavost. Já to zkusím, já to zkusím tady pustit až, až, až do konce. Takže, takhle to tady jenom. Jak ono to bude vypadat, takhle. Takže když bych. Jo, já to tady zkusím jenom naladit lépe. Tak a tady vidíte, jak tady probíhá ten puls. Jo? A teď, když se, když se, zastaví, tak já jsem si tady jenom ještě připravil, že tam do něj vkreslím docela zajímavou čáru. Tady takhle. Ta, ježiši, takhle. To je ta čárkovaná čára. A ta ukazuje zajímavou věc. Ta ukazuje čas, T, řekněme mu nějaké T0, které je Z lomeno C0. To je ta čárkovaná čára. A to je co za čas? To je čas, za který by ulétlo tu vzdálenost světlo ve vaku. Samozřejmě vidíte, že světlo ve vaku je rychlejší než v tom materiálu. No, musí být nejrychlejší možné. Ve vaku, už nejde zrychlit světlo nad rychlost světla ve vaku. A takže tady vidíme dvě důležité věci. Tak jednak ten materiál samozřejmě spožďuje váš signál. No, to jsme trošku čekali, jo? protože má nějakou permitivitu, takže samozřejmě ta fázová odezva to spozdí. A ještě je tam ovšem jiná důležitá věc. Dá se, kdybyste si s tím analyticky hráli, a kdybyste chtěli vidět jako detailní matematiku od Briluna a Summerfelda z, z, úplně z počátku jako 20. století, tak ty ukázali, že ten signál, který vám přijde, tak vždycky obsahuje nějaké složky, které přijdou právě rychlostí světla ve vaku. Tomu se říká takzvaný prekurzor, Většinou jsou to strašně malé signály, tady ani nevidíme v tomhle lineárním měřítku. A když jsme se to jako amplifikovali a byli hodně jako opatrní v přesnosti, tak vždycky vám něco přijde z rychlostí světla ve vaku. A proč se to tak stane? No, protože vy máte nějaký materiál, na ten pošlete puls, ale ten materiál nestačí reagovat nekonečně rychle. Takže část toho signálu, to vždycky proletí rychlostí světla ve vaku, aniž by viděla nějakou interakci. A až teprve se potom nastartují ty atomární procesy a začnou tu vlnu deformovat. Jo, takže vždycky přijde něco, jako kdyby to letělo vakuem. No, samozřejmě ty atomární systémy jsou velice rychlé, takže oni zareagují rychle a už v zápětí vám řeknou, no, ale musíte chvilku ještě počkat a potom ten hlavní signál přijde až za chvilku. Takže to je jenom takové, takové dovysvětlení k tomu, jak vypadá ta disperze. Opět, opět, myslím si, že dobré cvičení, když tak, kdybyste si s tím chtěli pohrát na doma, oskoušejte si různě, různě měnit ty ty šířky toho, toho, signálu, jo, to znamená, kdybychom si tady třeba zvolili nějakou, nějakou benevolentnější, to znamená třeba že to jenom takhle vydělíme jednou, to znamená, necháme to, necháme to tak široké, nějakou střední šířku, jako je ta rezonanční, rezonanční, tak a teďka samozřejmě já nenajdu myš, jo, tak vidíte, že teďka ta disperze je méně výrazná, Jo, to, spektrum, to, spektrum, toho signálu většinově leží před tou frekvencí omega 0, takže nějaký ten ocásek rezonanční tam je, ale tohle už by se detekovalo relativně dobře. Jo, takže samozřejmě, asi si umíte představit, že tohle je přesně ten problém dnešní jako vysokorychlostní komunikace, protože vy potřebujete strašně rychle opakovat ty pulzy, to znamená, že musí být taky strašně kratoučké. Jo? A Velmi často se potkáte s touto tímto nepříjemným jevem, což je ta, což je ta disperze. Dobře, pojďme, pojďme pokročit dál. Takže tohle byl první takový disperzní model, který byste dle mého měli znát, abyste, abyste jako v té inženýrské praxi nějak uspěli. Eh, druhý, druhý model je o, taky, taky velice, velice dobré mít, mít jako nějak zažitý. To je, ne, to je drobná úprava, nebo takhle, ona je to drobná úprava, ale fundamentální změna teda toho chování. A to je takzvaný drůdův model. A drůdův model velmi dobře popisuje kovy tak mohli byste mi říct, no tak dobře, co, co, je, co se dá popisovat na kovech, prostě to strašně dobře vodí a, a je tam o, o vodivost, prostě měď třeba má nějakou obrovskou vodivost a to je celé, co oni potřebují vědět. Tak to není pravda, protože když kovy doženete až do optické oblasti, tak se začnou chovat velice zvláštně. A začnou se chovat natolik zvláštně, že existují třeba frekvence, které u spousty kovů leží v ultrafialové části spektra, kde začnou být transparentní. Jo, takže už z nich zrcadlo zkrátka nevyrobíte. <těk> tak a ta změna je strašně jednoduchá. Ten Drudův model je speciálním případem Lorenzova modelu, když omega 0 je 0. Jo, to je jako kdyby ten, ten materiál re rezonoval na nulové frekvenci. Jo, to je to zvláštní, e, nicméně perfektně to funguje. A... Myslím, že, že, jsem, že jsem ho tady takhle nechal taky vysázet na ty, na ty slajdy, abyste ho měli v té jako nějaké dobré matematické notaci. No a podívejte se, já jsem akorát tam udělal tu úpravu, že jestli si vzpomínáte na ten Lorenzův model, tam bylo omega na druhou minus omega, je omega gamma, tak já jsem jenom to jedno omega vytknul. Nic víc jsem neudělal. Takže podívejte se, to u té jedničky je tedy susceptibilita toho materiálu. Podívejte se, ta susceptibilita je záporná. Jo? Skutečně jako je záporná. A ta permitivita dokonce bude taky záporná. To je hodně zvláštní. No, prostě takhle se chovají kovy. A jak to, jak to vypadá? Tak představte si, že ten kov je téměř bezestrátový. Co nám to bude říkat? Tady už ta gama má velice konkrétní takovou představu, že ta gama je srážková frekvence, to znamená, ty nosiče náboje letí tím materiálem a samozřejmě se strašně často s někým srazí. Jo, většinou s tou krystalickou mřížkou nebo s nějakými defekty v té krystalové mřížce. A to určuje, jak často za vteřinu se srážejí ty ty nosiče náboje, tak to určuje ten parametr gamma jo, v takovém jako jednoduchém modelu. A to znamená, že bezestrátový kov to je takový kov, kde se nikdo s nikým nesráží. Jo, to jsou ty, ty nosiče náboje jsou dokonale volné. No, a tam, tam, by to gamma bylo rovné nulé a tady vidíme, že by to mělo velice zajímavé chování. Ta permitivita by byla ryze reálná a vypadala by takhle. Když bych tady dal gamma se rovná nulé, tak epsilon r by vypadalo takhle jako zvláštně. Jo, takhle by vypadalo. To znamená, pod frekvencí, takzvanou plazmovou frekvencí, je ta permitivita záporná a nad ní je kladná. A teď se podívejte, co to znamená. To vy vlastně u kovů docela dobře znáte, že mají zápornou permitivitu. Co to vlastně znamená, že mají zápornou permitivitu? No, že tahle ta odmocnina vyjde ryze imaginární. To znamená, ta vlna se tam vlastně jako nešíří klasicky, ale tlumí se. No to přesně očekáváte od kovu. Jo? Takže ten, ten kov bude strašně dobrý odražeč na frekvencích, které jsou hodně pod tou plazmovou frekvencí. Ta plazmová frekvence je v tisících terahertz často. A je tady, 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 běžně se třeba v mikrovlné, v mikrovlné technice pohybujeme, samozřejmě hluboko v téhle oblasti, Jo, někde v gigahertzových pásmech, tak když tohle je v tisících teraherců, tak tady bych musel mít nějaký logaritmickou škálu, abych to sem vůbec zobrazil. Ty permitivitu budou samozřejmě fantasticky jako hodně záporné na, na mikrovlných frekvencích. Na druhou stranu dneska optická technika je jako velice rozvinutá a vy se musíte ptát, co se děje třeba tady. Jo, když chcete udělat ze stříbra zrcadlo, tak jak moc musí být záporná ta permitivita, aby to vůbec dobře odráželo. A ukazuje se, že, že tady, jak, tak jak jsem to nakreslil, tak to už by byl moc špatný odražeč. Jo? A dokonce se taky zdá, že když budete pracovat tady v té oblasti, no, tak ten kov začne být úplně transparentní. Jo? Takže to už je, to už se nechová jako kov ani trošku. Tady, kdybyste chtěli postavit anténu, jo? představte si anténu na televizi, na střeši, akorát, že by byla na optické, jak my to čty. No tak ono to záření tou anténou proletne. Protože prostě to není, ta, ta interakce bude velice slabá. Protože celá ta anténa je postavená na tom, že jsou tam nějaké kovy o rezonančních délkách a tak dále. Tohle to prostě nebude odrážet. Takže anténu zkrátka na renginu budete stavět z kovu jen velice, velice těžko. Protože prostě ten kov je transparentní. <těk> tak, takže to je takzvaný Drudův model. Když bychom, když by jsme tam to gamma nechali, samozřejmě to gamma je tam vždycky, jo, tak, tak, se to upraví tak, že to samozřejmě začne mít i zápornou, i, i, začne to mít i nějakou imaginární část. Ještě tady, tady, tady mám takovou poznámku, collisionless plasma, to je to gamma 0. Ono, ten kov se bere, jakože je plazma nějakých nosičů náboje vlastně. A mimochodem takhle se taky velice dobře popisují jiná plazmata. Jo? To znamená, když by někoho zajímala třeba astrofyzika a třeba se v profesním do, jako životě zabýval radioastronomí, třeba kde se pomocí radiových vln zkoumají různé vesmírné části. Třeba, třeba když byste zkoumali radiově, jak vypadá hvězda, no tak se s tím strašně, strašně, často potkáte, protože ta hvězda to je vlastně koule z plazmatu. No a přesně takhle se bude chovat vůči vaším vlnám. Takže vy budete moc prostě zkoumat, ještě si pak ukážeme, že ona by se chovala trošičku složitěji, no ale podobně takovýmhle modelem byste popisovali i jiná plazmata. Tak a já bych teďka to ukončil, a je nazdrála doba asi, aby jsme se odebrali na náš drobný laserový experiment. Takže zkusme to tady opustit nějak rychle a přesuneme se k nám.